Karel Diviš teď tedy v interview dostává stejný prostor, jaký měli jeho soupeři. Dobrý večer, děkuji, že jste dorazil. Dobrý večer vám i divákům. Karel Diviš se dosud neucházel o žádnou politickou funkci, je zakladatelem a ředitelem firmy zabývající se počítačovými programy. Vystudoval matematiku a ekonomii a 2 desetiletí pracoval ve sportovní redakci České televize. Hranici nutnou pro vstup do boje o hrad překročil po zmíněném zásahu soudu o 7 hlasů. Tak tolik stručné představení, jak už řečeno. Pane Diviši, vaši kandidaturu ministerstvo vnitra odmítlo, nejvyšší správní soud vás potom mezi kandidáty zase vrátil. Nečekám, že kandidát na cokoliv bude říkat, že nepočítá s úspěchem, ale přece jenom v tu chvíli, když to nejvyšší správní soud oznamoval, tak jste něco cítil v těle. Jaká byla ta první emoce? No, první emoce byla taková spíš negativní, protože já jsem seděl v jiném televizním studiu a oni něco říkali ve smyslu, že kandidátní listina Karla Diviše je zamítnutá. A doplnili to původní datum, toho 24.5. Vy jste původně myslel, že to nevyšlo. Já jsem tu chvíli myslel, že to nevyšlo a najednou doplnili, ale po přezkoumání a tak dále. Takže ta emoce byla nahoru dolů, totální sinus. Dobře, a to nahoru? No, to nahoru byly velké emoce a musím říct, že když jsem vyšel z toho studia, tak ukápla i slzička, protože byli tam lidé z týmu a vím, co zatím bylo obrovské množství práce, kdy jsme vždycky dostali 48 hodinovou lhůtu, aby jsme připravili odvolání pak znova a byly to neskutečné dny, neskutečná jízda. Trochu bych čekal od kandidáta na post prezidenta, že řekne, zvítězila demokracie. Tak to není ta emoce, která přišla. Tak určitě jsem byl rád, že se ukázalo, že nejvyšší správní soud vlastně dal opravdu precizní odůvodnění, já jsem to pak s odstupem čet, ale demokracie příliš nezvítězila, co se týká pana ministra Rakušana. Já jsem to včera uvedl v jednom rádiu, že si myslím, že je to jednoznačně na demisi. On přeci jenom mohl říci, tak dokud to není definitivně přezkoumané, když je to takový malý rozdíl a není v tom jenom Diviš, ale byl tam i pan Janeček a pan Březina, tak se podle mě mohlo 15 dnů počkat do toho přezkoumání nejvyššího správního soudu, považovat nás za kandidáty a nic by se nestalo. Soud může zkoumat až na základě nějakého podání, které vznikne na základě nějakého rozhodnutí. Mě se novináři ptali asi 20 vteřin po rozhodnutí a jsem říkal, jasně, jdem se odvolat, mě mohli zavolat taky z ministerstva. Dobře, ale tak to ministerstvo musí nějak rozhodnout. Já se chci zeptat ale na něco jiného. Co to podle vás vypovídá tedy o české státní správě, o její kvalitě rozhodování, o schopnosti správně stát spravovat? Já, když jsem potom četl i ta podrobná vyjádření, tak samozřejmě celý ten systém je zastaralý. Já vlastně bych se vůbec... Systém čeho myslíte? Systém sčítání těch hlasů, těch občanských kandidátů. Já vlastně musím říct, že bych se vůbec nechtěl zlobit na ty jednotlivé úředníky, protože tak, jak jsem potom mohl vlastně číst tu metodologii naprosto nesmyslně, kdy se to stotožňovalo podle jména, příjmení, data narození a nezadalo se to 9-místné číslo občanky, což nakonec udělal soud. Tak jak jsme navrhovali, tak zadejte tam číslo občanky a na první pohled uvidíte, že třeba slečna Tojerová je slečna Tojerová, není co řešit. Nechápu to, nevím a skutečně znovu opakuji, pan ministr měl odstoupit. A nebo se možná zeptám trochu jinak. Je to, řekněme, nehoráznost, že ministerstvo vnitra udělá takovouto zásadní chybu u takto důležité věci, a nebo naopak, je dobře, že se postupně odhalují nějaké chyby, na které sice upozorní soud, ale děje se to právní cestou v právním státě a chyby se odstraní. Že se to děje právní cestou v právním státě jednoznačně dobře, ale víte, že už před těmi 5, před těmi 10 lety se také ty chyby vyskytovaly. Nejvyšší správní soud už rozhodoval minule. Už se to dávno mělo ten zákon změnit, ale já bych chtěl nechat veškeré té negativní energie a chtěl bych a doufám, že dostane prostor spíš mluvit o svém programu. Tohle je za mnou, jsem rád, že to takhle dopadlo, budu bojovat a jsem vlastně rád, že se ukázalo, že i obyčejný člověk nepodporovaný nikým může prorazit ten systém. Cítíte se poškozen nebo zvýhodněn? Za posledních dnů je to přece jen celá slušné PR, nemyslím? Ano, i to přiznávám, že to PR je, ale poškozen se jednoznačně cítím, protože vlastně těch 18 dní každý si řekne, mohl jste dělat kampaň, nemohl. Já jsem skutečně seděl v judikátech, seděl jsem v těch peticích a ten čas chybí. Ono i z toho lidského hlediska musíte někdy spát, musíte někdy jíst. Budeme se to snažit dohnat a my jsme i teda podali vlastně prostřednictvím mého právního zástupce dotaz vlastně na veřejnoprávní média, kolik prostoru měli doposud ti ostatní kandidáti. To ne, že bychom si chtěli nějak stěžovat, vlastně nemohli jste za to, když vám pan ministr řekl, vyřaďte je, tak samozřejmě uvidíme, jak to dopadne. Máte to stejné jako všichni ostatní. Na Twitteru píšete, že máte jasnou vizi pro naši zemi.
tak mi prosím jasně řekněte ve třech, klidně i více slovných heslech. Ta jasná vize pro naší zemi je, že musíme být země, která bude postavena na vzdělanostní ekonomice, abychom to konečně udělali, jinými slovy školství. Velice rád bych se vrátil k Baťovu principu, co se týká podpory regionální ekonomiky, kde musí fungovat ten triangle municipalita, nějaké školství a nějaké školství, firmy, regionální ekonomika a třetí také zásadní věc, ke které dokonce prezident jako vrchní velitel ozbrojených sil má nejblíže, je mnou nazvaný projekt e-armáda, elektronická armáda, a to je výrazné posílení obrany schopnosti naší země. Proč má prezidentský úřad převzít generace Husákových dětí? No, tak já říkám, aby tam byl konečně někdo mladší, normální, civilní, někdo na vrcholu sil, kdo bude dobře a slušně reprezentovat. A ti starší necivilní, ti nejsou vhodnými kandidáty? Vůbec neříkám, že nejsou vhodnými kandidáty. Museli bychom mít, nejde vůbec o ten věk, ale když se podíváte na... No, vy to stavíte, má přijít generace Husákových dětí, tak to o ten věk asi jde? Také jde, ale nechci nikoho diskriminovat, ale jde o to, že ta generace, řekl bych, obecně těch mladších lidí právě umí pracovat s těmi informacemi, jsou tam ta témata týkající se informatiky, jak správně využít ty systémy, aby se třeba nestalo to, co se dělo na tom ministerstvu. A o to jde, aby tam byla nějaká nová energie a nějaké úplně nové vize. Protože ten prezident by měl jako hlava státu mít vize. Já vždycky nesouhlasím s tím, že prezident nemůže nic ovlivnit, že nemá pravomoce. On ano, nemá pravomoce, ale může spoustu věcí ovlivnit, pokud bude mít nějaké myšlenky. A nejsou i Husákovi děti na dnešní dobu, dynamickou dobu, moderní dobu, taky už. Už jsem taky boomer, máte pravdu, ale... To je otázka, to ale zase dobře víte, že prezidentem můžete být až od 40, takže tím je to limitováno. Vy chcete oslovit i mladší generaci voličů, zaznamenal jsem. Nicméně chci se zeptat, jestli jimi zároveň ale trochu nepohrdáte, protože před 3 lety jste v časopisu Forbes v souvislosti s debatou o hledání nových pracovníků do firmy mladou generaci označil jako, a teď budu citovat, ukázková KKčka. Chtějí kilo a káru a ve výsledku nic neumí. Konec citátu. Předpokládám, že kilo a kára je 100 000 měsíčně a služební vůz. Tak pořád si to o mladých myslíte? Tak kilo a káru? Z jedné strany, jako je to pravda, nebudu to popírat. Vidím to, prostě chodí k nám do firmy, ale i do jiných firm lidé na pohovory. Z druhé strany ale ti mladí lidé skutečně už se na to asi dívají trošku jinak než my dva. Oni skutečně umí pracovat s těmi informacemi. Oni, když potřebují něco nalézt, vyřešit problém, tak už nejsou jako my, že jsme šli do knihovny nebo jsme se z toho hroutili. Oni prostě zavolají Korejci, Američanovi na druhém konci světa, kterého potkali někde na Erasmu, někde při studiích, a umí si poradit. To je na nich cenné. Oni skutečně přemýšlejí jinak. A je to trošku generační rozdíl. Já jsem otec dvou dětí, dokonce ještě mladších, než jsou ti to, co se mě hlásí třeba o práci v 18 letech, a to je zase jejich obrovská výhoda. Ale ta pokora jim skutečně někdy chybí. No a umí nebo neumí? Neumí nic, ale umí si to zařídit, nebo neumí nic a chtějí jenom těch 100 000? jakdy, ale umí se poradit. Umí se poradit, to je pravda. Takže to není nevýhoda tohle, to, co tak jak staje. Tak pro zaměstnavatele, že někdo po škole chce kilo a káru, určitě nevýhoda je, ale pokud ten člověk tam přinese nové myšlenky, teď celá vážně. A je chytrý, vzdělaný, tak si třeba i ty peníze zaslouží, byť třeba nemá ty zkušenosti. O úřad se ucházíte na základě podpisu občanů. O 7 nakonec jste tedy překročil to. Já vás musím opravit, ono to nebylo o 7. Soud řekl, že už to dál nebude počítat, že když došel k té hranici, tam se zastavil, tak aby jsme byli teda přesní a korektní, takže my vlastně nevíme. Dobře, já se stejně chci zeptat na něco jiného, protože získání části těch podpisů jste si koupil u agentury. Není to přece jenom trochu zvláštní, nebo vůči voličům řekněme možná trochu neúctivé, nesnažit se osobně s vlastním týmem ten úkol, ať si o ně myslíte, co chcete, ale ten úkol tady je, tak ho prostě splnit a ne si to jít s odpuštěním koupit. Tohle je téma, které několikrát už zaznělo v tom veřejném prostoru. Já skutečně nechci nějaké negativní věci sem zanášet, ale přece já jsem si nekoupil žádné podpisy. No, já jsem neplatil nikomu za to, aby mě podepsal. Já jsem si najal agenturu.
agentury. Já jsem si agenturu, která schání ty podpisy. Která pro mě zajistila to. Prostě někam jdete a koupíte si to, sežeňte mi podpisy. Abych měl brigádníky. Ono to právě, to je velký omyl. Ona mi přinesla agentura nebo najala brigádníky a já jsem i s těmi brigádníky, najatými od agentury, objížděl republiku, stejně tak jako se svými takzvanými dobrovolníky. Mimochodem jsem se dozvěděl, víte, co je dobrovolník, pane Takáči? Povídejte. Dobrovolník, já jsem si myslel, že je to někdo, kdo tedy má natolikrát toho kandidáta, že zdarma pro něj sbírá podpisy. Ale dozvěděl jsem se od jiných týmů, že dobrovolník je ten, který sice má rád kandidáta, sám se ozve, ale samozřejmě dostane také zaplaceno. To je v tomto pojetí některých jiných kandidátů dobrovolník. Takže já už bych skutečně tohle téma rád opustil. Já jsem nazbíral podpisy. Je ve veřejném prostoru, jsem, ty otázky jsou zcela legitimní. Je, a to, je to legitimní. Ano, a já na tom nevidím. Otázka zněla, jestli vám to nepřijde neuctivé vůči kandidátu. Vůbec mi to nepřijde neuctivé lidem za poctivou práci zaplatit peníze a někteří skutečně byli ti dobrovolníci, někteří byli skutečně podporovatelé, to jsou pro mě ti, co sbírají zadarmo a že kandidát nemůže ještě dělat výběrová řízení na lidi z ulice, to nejde a to je asi tak, jak bych to uzavřel a budu rád, když se budeme bavit o něčem pozitivním. Spekuluje se o tom, že stávající prezident Zeman chce ještě jmenovat nového předsedu Ústavního soudu. Ten problém je v tom, že stávající předseda Ústavního soudu končí až hluboko po konci volebního období stávajícího prezidenta Miloše Zemana. Pokud by takové Zemanovo rozhodnutí padlo, ponechal byste ho v platnosti nebo byste ho nějak zneplatnil? Zaprvé se spíš ptám na záměr, než na konkrétní právní cestu. Zaprvé bych řekl, že toto by právě prezident neměl dělat. Pokud já bych se stal prezidentem, tak rozhodně bych nechtěl obcházet jasně daný duch ústavy. A to je ten velký problém, že pak lidé už nevěří nikomu a ničemu. A samozřejmě bych se to snažil revidovat. Říkáte správně, nevím teď, jak bych to udělal právně. Ne, jde mi skutečně o ten záměr. Tohle mi vadí, chci to změnit, ano, takže tohle platí. Jednoznačně mi to vadí. Co je e-armáda? Elektronická armáda, to je posit obrany schopnost díky našim chytrým hlavám a zručným lidem. To je třeba kybernetická bezpečnost, různé bezpilotní systémy, drony, protiraketová obrana. A jsem velice rád, že vlastně o těchto tématech já jsem začal mluvit někdy v lednu, když jsem vyhlásil kandidaturu a mezi tím i ve vaší televizi v jiných se občas objeví zpráva, že tu třeba Česká zemědělská univerzita má drony, které chce česká armáda. Viděl jsem i nějakou vaši reportáž z nějakého utajeného místa, že armáda testuje. Takže ono se to děje a jen houšť a větší kapky, jak říká kolega Vosák. Armáda bude taky bojovat proti dezinformacím? Ano, armáda může samozřejmě bojovat proti dezinformacím. Z druhé strany můj postoj, co se týká dezinformací a svobody slova, já jsem vlastně proti jakékoliv cenzuře. Já si myslím, že to i je... Mazání? I proti mazání? To by byla ta cenzura. I to mazání. Já jsem, jak jsem o tom mluvil, ta vzdělanostní ekonomika znamená, že skutečně my ty děti, ale i ty učitelé musíme vzdělávat, aby uměli tyto věci vysvětlit. A děti se to musí naučit. Dezinformace za nás nebyly, tak byla jedna televize a skutečně v dnešní době je potřeba, aby i ti učitelé uměli to učit a aby se děti a studenti vzdělávali v této. A to je absolutní postoj nebo má nějaké hranice? Samozřejmě má to nějaké hranice, zákonné hranice, tak víte, že je zakázaná propagace fašismu, propagace nějakých komunistických zvěrstech, radikálního islámu, tak hranice je zákonná, daná zákonem, ale to je... No dobře, a když někdo tu hranici nepřekročí, kdybych si teď tady vymyslel nějakou nechutnou hloupost, kterou opřu o něco, co je ve vašem životě skutečné a reálné, zásadně vás tím poškodím v prezidentské kandidatuře, tak přesto tahle dezinformace má zůstat ve veřejném prostoru nebo má být smazána? Já jsem pro minimální cenzuru, tak je to o tom, že by ta informace skutečně mazána být neměla a na naše společnost a prezident vlastně se říká sjednotitel. Prezident není sjednotitel. Prezident je někdo, kdo by měl vést naší zemi, kdo by měl mít takové vize, aby se k němu lidé přidali, aby potom společnost se vlastně sjednotila de facto sama na základě toho, že třeba bude. No, ale v tom vás může přece někdo poškodit, že si něco polovy myslí, že to bude taková pololež, to asi sám víte, že ty fungují nejlíp, když jsou opřené o něco reálného. A to vás může a to přece vždycky, není střet myšlenek a to ideí. Vás vždycky může někdo poškodit. Ale taky se nebavme jenom o těch zákonech. My musíme tu společnost uzdravit, aby nebyla v takto dezolátním stavu, do jakého se dostala. A to je hrozně důležité. Ale znovu říkám, já jsem proti cenzuře. A co když ty cílené dezinformace povedou k násilným demonstracím, z dopady na majetek?
nedej Bůh, na zdraví a životy. A oni tak přesto taková dezinformace demonstraci má zůstat. Můžou vést ty věci, které vůbec nejsou dezinformace. K demonstraci můžou vést věci, které se dějí teď, že umíme nejlevněji v Evropě vylobit elektřinu a přitom její navýšení nejdražší. A to prostě obyčejnému člověku z České Lípy, kde já jsem rodák, prostě nevysvětlíte. Ani mě to nikdo doposud nevysvětlil, že nedokážeme najít cestu, aby k českým domácnostem a k českým firmám se třeba energie dostala za nějakou cenu výrobní plus rozumná marže a rozumný strop přímo u výrobců. Takže to se můžeme bavit dokola. Musíme uzdravit tu společnost a nebavit se o tom, jestli dezinformace, informace a tak dále. Když jsme u energii, pro každého z kandidátů máme 5 anketních otázek. Poprosím, co nejkratší odpovědi, když netrváme na ano, ne tedy. Elektřinu vyrábět raději z rozšířených elektráren v Dukovanech a Temelíně nebo z větrníku rozesetý? Já jsem jednoznačně pro jadernou elektřinu, protože jaderné elektrárny, protože my máme velký podíl průmyslu na celkové ekonomice a v takové chvíli potřebujete stabilní zdroje a asi uznáte, že není vždycky zaručené, že svítí sluníčko nebo že fouká vítr, takže to je ten důvod. Nechám divák, jestli to uznají. Jak inteligentní má být umělá inteligence? No, dobrá otázka. No, tak je to zajímavé. Skutečně lidé si myslím, že nevědí, kam se to všechno může posunout. Říká se, že ta umělá inteligence nikdy nebude mít duši, byť některé sci-fi filmy i tohle paradigma překročily. Ale já jsem příznivec těch technologií, ta můžou pomoci ve spoustě věcech a zase všeho s mírou. No. Vystudoval jste MatFIS, Matematicko-fyzikální fakultu Univerzity Karlovy, mluvil jsem o to. Jste proto, aby byla povinná maturita z matematiky? Já jsem proto, aby byla povinná maturita z matematiky, protože nějaké logické myšlení, chápu, že ne každý má nadání na matematiku, ale pokud se bavíme o nějakém kritickém myšlení, že chceme pracovat s informacemi, to bez matematiky nejde, no, je mi to líto. Není to, protože jsem matfizák, ale je to potřeba, ta matematika. Chcete, aby mistrovství světa ve fotbale vyhrála spíš Argentina nebo spíš Francie? Já asi bych to, byť mám radši Ronalda, tak bych to víc přál Messimu, teda, než Francouzu. Jaký jste si kdy dal nejhloupější vlastní gól? A nemyslím to jenom fotbalově, samozřejmě. No, tak v životě já mám jednu bolest a to je, že se mi rozpadlo manželství, tak asi tímto směrem bych odpověděl. Dík za krátké odpovědi. Pojďme k dalším, už podrobnějším tématům, kdo má podle vás být v čele České národní banky. Jestřáb či Holubice? Za mě jednoznačně Jestřáb. Já jsem příznivcem toho... Vysoké úroky, drahé peníze, případně no, i pokles ekonomiky, takhle se to dá interpretovat z jedné strany, ale z druhé strany úloha České národní banky by měla být držet cenovou hladinu, stabilitu měnového kurzu a to jinak, než jako Jestřáb, neuděláte. Máte kandidáta, kterého byste do čela České národní banky jmenoval? Nemám v tuhle chvíli kandidáta. Znám docela i osobně Aleše Michla, tak on úplně není Jestřáb, ale nemám kandidáta. Pokud bude potřeba, tak se s tím samé budu zabývat. Já bych chtěl i být v kontaktu s bankéři, ale teď mám trošku, nebo měl jsem 18 dní úplně jiné starosti, než hledat budoucího kandidáta na guvernér. Diváky, některé to bude zajímat, jak přistupujete k centrální bance. Mimochodem tedy ty důsledky, říkal jste, jak s tím bojovat důsledky, případná vyšší nezaměstnanost, menší růst ekonomiky, menší příjmy, tudíž do státního rozpočtu. To je furt menší zlo, než ty problémy, které přináší ten holubičí přístup. Já teď řeknu ještě daleko něco horšího, jo. Protože prezident by měl říct i nějaké věci, které nejsou příznivé a které vlastně možná ani neprospějí tomu, co řekne. Z dlouhodobého hlediska já jsem byl i svědkem některých obhajob disertačních prací, třeba jedno ekonoma, který dělá v konkurenčním týmu a dlouhodobě se ví, že nás čeká právě odchod těch Husákových dětí do důchodu a my se pořád bavíme o strukturálním deficitu, jak ho řešit a vymýšlíme pilíře a já nevím co. To je sice hezké, ale chudý člověk nebo člověk, který nemá dostatek peněz, tak stejně si není schopen ušetřit v nějakém jiném systému než v tom průběžném. A bohužel já se obávám, že jinak než zvýšit věkovou hranici odchodu do důchodu, to nepůjde, byť možná to, co jsem teď řekl, tak mi prohraje volby, ale já jsem se rozhodl, že lidem budu s nimi mluvit na rovinu a budu říkat pravdu a věci, které si myslím nemá smysl nějak zaobalovat. Vláda teď rozhodla o tom, že i velké firmy budou mít zastropované ceny energií. Je ten takzvaný strop cen energií nastaven dobře?
Je na stan špatně, já už jsem to řekl. Já ve spoustě věcí nesouhlasím se stávajícím prezidentem Milošem Zemanem, ale v tomto má jednoznačně pravdu. On několikrát řekl, že ceny energií, tedy elektřiny hlavně, by se měly zastropovat u výrobců a toto bych jednoznačně podepsal. Má se kvůli pomoci stát zadlužovat nebo ty peníze na pomoc, ať už jsou kdekoliv. Teď myslíte pomoc s pomoc s energiemi, ano, s energiemi. Nebo ty peníze má sehnat někde bez dluhu? No tak stát by, pokud to jenom je trošku možné, tak v situaci, kdy už takto máme vlastně neřízený státní rozpočet do budoucna, tak by se neměl snažit zadlužovat. Ale zase chápu, že je rozdíl i ekonomicky krátkodobé hledisko a dlouhodobé hledisko. Není tak problém, když ještě jednou třeba se zadlužíte, ale musíte mít tu vizi, jak to uděláte dlouhodobě. A to je to, o čem jsem mluvil. A kam až? Kam až se zadlužovat? No, tak nebo kamkoliv, a kamkoliv, když tam bude ta vize. Tak, nebo je přece jenom někde a dost, už nemáme. Tak je tam daná nějaká ta dluhová brzda, tak to je zhruba ta hranice, ale vím, že to je složité, vím, že žádný minister financí v současné době nemůže být Harry Potter a nemá kouzelnou hůlku, ale pokud to nezačneme řešit, tak s námi může být jámen. Říkáte, že vláda musí s lidmi jasně mluvit, aby nevyšli do ulic a že byste k tomu premiéra tlačil, aby s lidmi takto mluvil. Tlačit není hezké slovo, já bych s ním o tom chtěl v klidu komunikovat. No, dobře, to pak si s premiérem vyříte, jak budete potřebovat. Já si chci zeptat na to, jak byste vy uklidňoval národ a jestli to není role spíš pro prezidenta. No to je role pro prezidenta. Tak jak byste tak to dělal? Samé pokud se dějí nějaké těžké věci, ať už je to pandemie, ať už je to energetická krize, ať už je to válka, tak prezident by v těch těžkých chvílích měl vystupovat. Měl by uklidnit, měl by říct si, co si o tom myslí, měl by třeba říct, jaké kroky podnikl nebo o čem komunikoval s vládou. A já pořád říkám, že je hrozně důležité, aby lidi začali mít rádi svého prezidenta, aby cítili, že prezident má rád je. A pokud potom se to může dát všechno do pohybu k lepšímu. Když se podíváme na příjmovou stránku státního rozpočtu, tedy kde stát bere peníze, jste pro progresivní zdanění. Mám tím na mysli, čím vyšší příjem, tím vyšší sazba daně z příjmu. Co se týká příjmu fyzických osob, tak úplně asi ne. Já si myslím, že rezervy v tom naplňování příjmové stránky státního rozpočtu máme právě, co se týká třeba těch velkých nadnárodních firm, co se týká vlastně úniku těch peněz, těch dividend do zahraničí. Vím, že to určitě není lehké, protože potom mezinárodní investoři řeknou ano, do České republiky nechcem, ale myslím si, že určitý prostor tam je, abychom třeba ty sektorové daně nějakým způsobem zavedli v takto těžké situaci. Já jsem jinak poměrně pravicově smýšlející člověk a ještě tak před 2 lety bych to nikdy neprohlásil. Čili příjmy lidí ne, ale příjmy těch velkých určité korporací. Zvýšení u velkých korporací, ne obecně příjmy právnických osob, u jejich korporací. Začal byste moderovat národní diskuzi o zavedení eura, nejste jednoznačně ani pro euro, ani pro. Nejsem, euro, ale odpovím celkem otevřeně. Ne, já neměl by prezident mít jasno, co chce a říct to lidem. No já to chci říct právě, to jsem na to chtěl odpovědět. Takže euro proti euru nebo pro euro? Já aktuálně bych euro rozhodně nezaváděl. V těžké době, jak jsem o tom mluvil, prioritou je co nejvíc snížit inflaci. Mluvil jsem o jestřábovi v čele České národní banky a samozřejmě česká koruna je nástroj měnové politiky navíc, kterého se asi nechcete vzdát. Navíc pojďme si říct, že těch černých pasažérů v euru v Evropě už hrozně moc. Kdo všechno plní ta maastrichtská kritéria, nechci vás zkoušet, ani já si bych to nevyjmenoval. Ale za této situace rozhodně v tuhle chvíli bych zaujal polohu České republiky takové chytré horákyně. My jsme řekli, že euro vlastně přijmeme, neřekli jsme kdy, tak v tom zatím vydržme a řešme daleko podstatnější problémy. V týdenníku Ekonom jste mluvil o tom, že vás fascinují všechny postsovětské asijské země. Proč? Ano, že jste tam měl biznis? Fascinují mě tou kulturou, protože vy si vemte, že přijdete do země jako Azerbajdžán, Kyrgyzstan, Uzbekistán a tam se mísí vlastně muslimství s tím Sovětským svazem, s tím komunismem. A to je zvláštní, že na jednu stranu ti lidé skutečně jsou schopni jít 5x za den do mešity a modlit se, ale současně byli v komunistickém režimu, tak je to opravdu taková hodně specifická situace na rozdíl od klasických zemí z arabského poloostrova. Je to fascinující, musel byste to zažít a já chci říct, že tam mám i spoustu přátel a někdy se tady mluví, že islám je špatný. Ano, radikální islám je jednoznačně špatný, ale ti lidé sami říkají, že třeba
Islámský stát, to jsou teroristé. To jsou teroristé jako, já nevím, ETA nebo někdo takový tady v Evropě. A to je hrozně důležité, aby lidi zase nepaušalizovali. Jak ukončit válku na Ukrajině? No, to je otázka za milion, no. Co se týká... Máte na ní minutu. Mám na ní minutu. Musíme si uvědomit, že na tom ukrajinském území už se v minulosti odehrávaly nějaké souboje velmocí. Ukrajina je svým způsobem hrozně spálená země, já to nechci říct pejorativně. Obrovská korupce v některých lokalitách, obrovská bída. A to je důvod asi, kdy i mě lidsky je některých těch lidí tam líto. A kdo je agresorem, není, je také jasné, kolik ukrajinských tanků přejelo od 24. února na ruské území a kolik opačně. Já jsem byl ještě velkým zastáncem... Rusko porazit nebo diplomaticky jednat? Já jsem byl velký zastánce toho, že by Rusko hlavně mělo odejít z toho území. To se úplně... Do té dosáhnout doby, toho porážkou nebo diplomatickým do toho doby, jednáním? Do té doby nejednat, ale už to trvá tak dlouho a už je to tak hnusné, řeknu, že pokud svitla naděje, a teď jsem slyšel, že pan prezident Zelenský se obrátil na pana Bidena, pokud je to pravda, sami nevím, tak udělat cokoliv, aby ty dvě znesvářené strany sedly ke stolu, protože to je vždycky základ. Karel Diviš, děkuji vám za rozhovor v interview ČT24. Také moc děkuji, zdravím vás i diváky.